videa, tady ten sliz ze šamponu, to člověče nepotřebuje ani dát do toho mražáku, že jo, Niko? Uh-huh. Jenom lety. To je stejně sliz, to co? Když ho... to. To vypadá jako prase. Jo, už půjď, to jde Vojta. To z něho tu není jak kdyby... Z něho to není jak by žádný hluk, že jo? A svoj si škoda řekne. Co? Mhm. No tak už došel Vojta. Tak, ahoj. To bez vás slyš. Bude ano. Tak teď to Vojta, Micha. Tak. Vojta. Jako uvidíte. Je to teda silné. Tak. Teď to je takové. Už to nebudeme dávat tady do toho mražáku. Čak, já jsem to už tam říkal. Ale. Možná, nevím. Musíme to pořádně zrovnit. Vojta, ale budou si, ale si budou dělat opravdu dobré bubliny. Vidíte? Protože jsme tam dali i pěnu. Vlastně šampon a to už víte. Ne holící pěnu, ale prostě pěnu do vany, že jo, Vojto? To ruch tu ještě dávat nebudem, protože je to hodně. Je, jak to udělal bublinu, viděli jste to? Vždyť jsem říkal, že to dělá hlavně dobré bubliny. Jo. Už není. Tak, už není. Jo, dobro, že jsem to na zemi sypal. Hej, nebudeme ještě něco dělat? Tak, teďka to vypadá, slyš? Že je to už hotové. A ještě? Ale... Tak jo, tohle je konec... tohle videa. Jo. A ještě natočíme jedno video. Ale počkejte. Ahoj. Počkejte. Ne. Mm-hmm. Ještě natočíme. Ta bublina, tyvo. Vidíte ji? Ale. Jak jsme říkali. Ještě. Takže. Budem vyrábět ten sliz. Jo. Ale ne. No. To dáme takovou soutěž. Že? Mm-hmm. Budeme dávat soutěž o... No budeme prostě vyrábět slizy. Jo. Ale tak ahoj. Uděláme soutěž o...